To je divný. Jak to napadlo? Já jsem to říkal, že tam má kusu. Další! Čvůr, jenom se si tak skvělé! A další, Katko! Jsi jak ti ostatní trpí. Já si půjdu na záchod, drž to. Zdrží tak než to. A když je to vidět, má tak jenom kliky. Ale je to červený, je? Počkej, co mám kliknout, kdyby to vzal? Ten čtvereček, jo. Tak jdem, jdem! Máme to nechutný. Kvalitní rybička! Stavní záběry! Jsi po katce! Je fakt strašný. Já si k tomu lehnu provokativně. Pojďte, máte v tom stéblo trávy. Pojďte, plňkněte to na štěpu. Jo, na štěp. Pojď. Promiň. Pojď, Katku. Jsem zkoušený. Pojď, Katuška. Jsi jak polka. O tak. Kam jako lěn, tě úplně mokrý. To má na sama. Jsi pošbrinko. Zazvěte si do toho. No, zazvěte. No, na rozhádku. Musíte takhle. Ne, na to smívejte je. Pojď. Marketu. Dělej, rychle. Jsem moje kam jako bučková. Co, už běračku? Kájo, to neříkej, nebo to schytáš, ještě víte. Jo! Ještě dáme, tak poslední, jo, už ty už seš v pohodě. To je to právě. Ještě nějaká skupinka? Ne. Kájo. Ještě ví. Nalejvám. Ne. Nenalejváš. Někdo mi je. Zamluvám. Já nalejvám. Nalejvám já. Peťo! Stop! Já si naleju.